Zdar, tady dědek Jiřin, penzistor. Tak už máte všechny jarní očišťovací kůry za sebou. Tak za námi přijďte 22. dubna v pátek oslavit už 150. narozeniny pivovaru Zubr. V areálu Přerovského pivovaru na vás bude čekat skvělé pivo a skvělá muzika. Penzistor zahraje už od 19 hodin a v rámci našeho koncertu pokřtíme naše nové CD Fénix. Tak vstaňte z popela a přijďte na tu slávu. Zubr a Penzistor!